člověku jsou milejší karty, nežli kantorovi noty s umrčí písničkou. Bez pochyby sedí ještě teď v hospodě a zapomněl, že má doma ženu na prchu. To bych ráda věděla, jak by to dopadlo, kdyby tady nebyla ta holka z Prahy. Nejspíš by ještě teď nedostala v poboře. Jsem žádostivá, jak se ten člověk bude vnitřko protloukat. Dluhu máš nad hlavu. Bez toho se o všechny krky starala jen nebožka. Bůh jí dej věčnou slávu. Byla to řádná žena. Bez ní by byl Valenta dávno někde na smetišti. Proč ne?
Myslíte li si, že by to byla dobrá služba a pěkném místě? Mohla bych se v Praze poděkovat. U koho pak je to? No, u koněře Podlyského. Není ten člověk svobodný? A co na tom? Dělají pro tebe. Křikon. To jsi slyšela jenom něco vizuálně. To není snadné víc. Ona kariéra sice trochu tvrdá, ale já zdroje v ní zdravě, ano, tady. To tady je prošpíkované. Nehradný tuláte. Co by neužíval života, když nemá pro koho by šetřil? To udělal už několik lidí nešťastný. To je lež. Každý se pořádně vyrovnal. A já bych si přál, aby s ním byl taky v pořádku. To mi věř. Je dobře, holka. Vždyť já myslím jednou na to, že štěstí. Když mě připravujete očest... Očest, očest. To ví, co se později dá dělat. Podle stíní má slabý chvíl, jak jsi mám se mluvíš. Pro boha, mlčte. Když se tak zapomněla, musel jich zajít hambou. A pomalu, holka, pomalu. Kdo sedí v teplém hnízdě, snadno se jině vysměje. Záleží na tom, jak si do něho sedí. Mě trší mrzí a to hraště a hrozí, že mi prodá střechu na hlavu, přitom praskne na ti pole a... To je mi líto, ale já vám pomoci nemohu. To je věc hodné celý? Ano. O co volí tě? Se nedá napravit hámou, dítěte. Vždyť vy byste byl pan Zlato potom ještě nešťastnější, chcete si to vzít na svědomí? Ty mě budeš kárat místo, abys poslechla. Jen ve všem dobré. A děti nevědí, co je pro ně dobré, co jim přinese užitek. Ty musíš poslechnout. Že musím? A nebo chceš, abych tě donutil? Zlořečené oči. Zrovna, jako by na mě koukala nebožka. Tatínku. Kdy? Jsi falešná a nevděčná dcera. To nejsem. Já se s vámi rozdělím třeba o poslední sousto. Ale tu věc ode mne nežádejte, s Bohem. Děkuji vám, pane Jevičko, že jste si těch dětí povšiml. To nic není. Znám je přece dlouho, jako jsem znal nebožku vaši paní mámu. Vy jste býval u nás jako doma, já se dobře pamatuju. Že ano. Mně nevymizelo z paměti ani to nejmenší. Hrávali jsme si spolu. Já bych si hrál třeba hned. Na to jsme už dneska moc velcí, ne? Ale proč pak? Dnes bychom tomu teprve nějak náleží rozuměli. Kdybyste chtěla... Co? Hrát si? Také. Ale ještě něco jiného. Víte, já mám už delší dobu na srdci vážnou věc. Co pak je to? Pane Rozáko. Když jste před 14 dny přišla z Prahy, protože vám paní mám stonala, a já vás po třech letech zase uviděl. Prosím vás, nemohla byste poslat sestřičky napřed. Ale proč? Když ono to před nima nechce ven. Co pak je to něco špatného? Bůh uchovej! A nejlepší věc na světě. Ale když já to nemůžu z huby dostat, když mi někdo třetí den kouká. Jděte napřed, já vás hned dohodím. Tak, co pak vy? Jste chudá, víte o zákon. Je to hanba? Bůh, uchovej! Ale kdybyste mohla být svou vlastní paní, nebylo by vám to milejší. To si můžete snadno domyslit. Máte už někoho? To jste hodná. Cože? Víte, já mám svůj vlastní domek. K němu několik korců polí a za 4 neděle už budu mistrem. Potřeboval bych, víte, mistrovou. Mistrovou? Oni mi arci už někoho dohazovali. Ale člověk se musí zeptat také svého srdce. To máte pravdu. Když jsem vás v letech zase uviděl, tak se mi zajistilo v očích a v srdci klouklo.
tu nebo žádnou jinou. Já vás mám rád, že bych se za vás hned do hrobu položil. O vaše sestry se postarám. A pro pan tátu se také něco najde. Co tedy myslíte? Jste poctivý člověk, to vím. Ale teď tady vám nemůžu odpovědět. A máte ještě matku. Ale ta bude ráda, když dostane takovou nevěstu. Co mi odpovíte? Přijďte, Zita. Teď už musím jít. S Bohem. S Bohem, Rozárko. Dobré zdraví, krajané.
Děkujeme, pan táto. Dnes je pár, ale už jsem měl tak silný. Zapad Bůh. U nás nebývá nikdy na pilno. Tak je, tak hezký, že by to lidé ani neměli umírat. Milý chlapče, nemá-li člověk něco sám v sobě, co by ho na té zemské slupce drželo? Není o co stát. To zní skoro, jako byste na celém světě nikoho neviděl. Také nemám. Jdete do našeho městečka? Jdeme a máme štěstí, že jste před ním potkali právě vás. A proč mě? Protože si to vykládáme, že budeme dlouho živí. No to bych nevěděl. A nejste hloupí. Jsem ale právě... Počkejte, u nás si vykládáme všechno naopak. Růže znamená jestli svatba smrt, pohřeb svatbu, tanec bídu a hrobní, dlouhý život. A ten chceme užít ve vaší pěkné krajině. U nás? Ovšem. Tak. A přicházíte zdaleka? Ještě víc, když jsme za mořem. To je asi daleko. Pěšky byste tam sama došel. Tak vidě, vy jste byli také za mořem. A já jsem se tam narodil. I můj Bože, za mořem. Já si tak často přával, kdybych se tam mohl podívat. I? To je stará historie, páni. Ale ona ta země za mořem je asi hodně veliká, vidíte. Což ví, jestli bych ho byl našel. Já si to dám přednesi vyložit od našeho velebného pána, ale stará hlava to dlouho nepodrží. A není ani potřeba. Však mi se jednou přece sejdeme. To zní skoro, jako když jsem měl samozřejmě někoho milého. Ano, měl jsem, měl. Jediného syna. Tak? A už ho tam nemáte? Myslím, že ne. Jinak by dal sobě vědět. Proč ví, třeba mu něco přicháželo. Já znám také jednoho člověka z této krajiny. Já možná? Zdá se mi, že odešel z domova skrze člověka, který mu... Skrze jistého valetu, není-liž pravda. To byl syn z bohatého statku. A měl na mého voka spadenou už ve škole, protože mu učitel vždycky dával za příklad. A ten samý valet tam měl sestru, kterou si můj ok oblíbil, když dorostl. Holka ho měla taky ráda. Ale bratr byl proti tomu, štval rodiče. A ti nechtěli do té lásce ani slyšet. Týrali holku. Můj bok, samé lítosti mi odešel do světa. Tu historii znám! Ano, ten samý příběh mi vyprávěl přítel za moře. Cože, vám to vypravoval? A mě nic nevzkázal? Bez pochyby myslel, že vás jeho pozdravení již nezastihlo. Ano, jsou to už. Pěkná léta, nějaký věta, dva. On přišel na svých cestách až do Hamburgu, tam se podivnou příhodou dostal, akorát plavil se přes moře, přišel do všech dílů světa, pak zase na moře, neměl oddechu. A tak si nakonec pomyslel, že by jeho zprávy otce již nezastihly. Dlouhá léta, ale ten se mýlil. Arci se mýlil. Hospodin navršil počet mých let. Požehnaně. Někdy se mi zdálo, že mě jen proto drží tak dlouho, abych ještě jednou spatřil svého hocha. No, jen když jsem o něm alespoň něco zaslechl. A co byste tomu řekl, kdybych se vám zase jednou vrátil? To myslíte doopravdy? Jestli pak byste ho poznal? Ne. Oči mi už arci neslouží, ale... Svého hocha poznám, ty ho stále ještě vidím před sebou. Víte, ten se asi hodně proměnil. Také si to myslím. Jsi štatný muž. A hodný muž. Ty ho také znáš. No jako sebe. Bože, a proč jste mi ho nepřivedl? Nebojte se, že jsem slabý stařec, že by mi snad radost ublížila. Muže, tedy se mi podívejte do očí. Cože? Co? Ty? Neříkal jste, že váš Pavel pomoci. Nevidíte z ní pranic na mé tváři. Milostivý spasitel. Ano, otče, jsem to já. Můj hoku. Viktoria, vyskále mě, Viktoria! Thank you.
však na tebou klíní. Tak, o tom ani nevím. Jen se nedělej. Ale jak? No hurta. Tak teď, pan Rozálko. Co pak chcete? Nic. Počkejme. Co počkejme? To budeme dělat do mojeho polky, chceme mě to. Nejdříve se tě chceme zeptat, jestli se to sluší, aby se takhle chovala. To už. Aha, dojášku, sluší se to. Arma. Vidíš, už to jde. Mějte vždycky jenom o začátek. Já nejsem stavu píchnout vepře, dokud mu někdo nedá palici. Já vám nerozumím, to mluvíte o mém chování. Jestli jsi přišla z Prahy jenom proto, aby nám tu pomlátila hochy, tak to si se mohla zůstat. My bychom tvou matku i bez sebe pochovali. Boží pravda, já bych ji tam třeba sám odnesl. Já vám nerozumím, co chcete? Jenom zapírej. Však vy to nezaperete, špína zůstane špínou. To si vy, prosím. Mluvte zřetelně, ale nezapomínejte, že jste v cizím stavení. Nepoplásila si mladého jedličku. Nelákala si ho ještě jako mladý hejl. Ten mladýčku. Dolož. Jášku, pano. Počkejte, milí. Počkejme. To počkejme. Já jsem osoba, která se může hlásit na své právo. A taky bude. To jsem si o tebe nezasloužila. A ty mluv. Ano, pane Rozálko, víte, to jste neměla dělat. Když je Vitučka takový blázen, že si na takového člověka myslí, tak proč jim nepřijete? Nemáte tu přece jiné. Smíš kvapí, co? Dovolte mi. Dovolme jí. To je hrozná mělka, že jsem tu mladého jedličku odloužila. Nic takového se nestalo. Boží pravda, proto jste si ani mě nikdy nevšimla. To jsem doma. Promluvili jsme spolu sotva pár slov. Takové dnes mě zastavil, když jsem šla ze hřbitova a řekl mi... Co? To, že by si mě vzal. Kdybych totiž chtěla. Ale ty jsi nechtěla, to se ví, že ne. Ještě jsem mu neodpověděla. Že ne? Ne. Pobudeš! Ho tady nechceš. To nemohu říct. O tom, o to ti povídám. Já povedu stížnost, jak bude první ohláška. Mám na to ještě lidi, kteří se mě nebudou dostat. Mluv. Ano. A jaké lidi? Ty vám udělají takovou mordiánskou mrzutost. Já jsem takto dorýval, ale když začnu sekat do masa, tak lítají cucky. Já vím. Ale tady nestojíte už palku. A kdybych měla mladého jedličku ráda, nic by mě nezastavilo, ani vy dva. Tak vy ho nemáte ráda? Leda, že by byl už připověděl. Ale to by on nedělal. Co ho znám, je to člověk poctivý. A já věru nevím, proč se o něj tak drž. Tak, ty nevíš. Já to teda povím. Nech si ho, schovej si ho, dej si ho za rámeček toho poctivého. A to ti povídám. Udělám takový rám, že budete koukat. A ty byste třeba u oltáře stát. Řeknu před celým světem, že je to špatný člověk. Ona ti přejde chuť být paní mistrovou. Pojď, ty jsi to pěkně dorazil. Boží pravda, umáta čivita jako klapačku a jazyk jako zavírák. Ratata, ratata. Ale jinak, je to z gruntu dobrá holka a až se vyzlobí, tak bude natahovat moldánky. Nebojte se jí, pan Rozárko, ale kdybyste nechtěla právě toho jedličku, tak bych viděl o jiném, šikovném ženichovi. Vy potřebujete něco pořádného, něco takhle od ruky. Martine! Kdyby mi to dosud neznělo v uších, myslela bych, že se mi to snad dal. Pochválený Ježíš Kristus, dobré odpoledne, pane Rozárko. Pěkně vítám, pane sestro. Co pak mi nesete? Sama sebe, milá děvenko, sama sebe. Děkuju. Máte chvíli času? Co pak byste ráda? Dnes bych vám neměla dělat hlavu. Máte jistě těžké myšlení. Ale odkládání by mohlo také škodit. Sedněte si také, pane. Mluvím s vámi. A řekl vám, že... Tak pohlejte, pan Rozár. Vy jste hezká holka a hodná jste bývala od jakřka. A co jsem vás tyto dny pozorovala, to pražské povětří vás příliš neopoulo. Já vás mám ráda, jak náleží. Ale s mým hochem to nebude nic. Paní Jedličková... Dovolte jen. Můj hoch má arci domek. Kousek pole a na mistrovství padne také pár zlatých. A živobytě je těžké a řemeslo jde špatně. Proto potřebuje dostat nějakou pomoc.
a vy ji nemáte. Na to já jsem nikdy nezapomněla. Ty to vím, děvenko, že chudoba hezky netratí. Ale když my jsme to měli tak hezky navíc, že si ho vezme k toužinských dětech, ta má pěknou pomoc. Pane, má-li váš Antonín rád? Můj ty bože, ten se snese s každým. Molka je arci trochu prudká, ale to se právě hned bojí. To jenom sádí, to druhý dodatí. Než jste přišla, bylo skoro všechno v pořádku. On tam docházel, byli holce přivítl. A my duchu počítali, kdy budeme pás, ženči. To jste ale přišla vy, najednou jako vykuťal, hovně jako očarovaný. Myslí a mluví jen o vás. Obět už se nechce ani slyšet. Za to já ale nemohu za to Ježičkova. Arzi, vy za to nemůžete, že vás pánu obdařil krásou. Ale jenom na ní příliš nehřešte. Kdyby vás nebylo viděl, byli by to něco všichni šťastní. Váš syn mi nabízal z vlastní vůle. Nač bych si ani duchu nepomyslila. I to vím, děvenko. Ale kdyby tak moudrá a řekli tomu, že z toho nic nebude. Je-li pravda? Nemějte starost. Jaká bych musela být, abych si ještě po těchto řečech myslila, že byste mě snad přijala za dceru. No to jste hodná, že mi nechcete na sebe do hospodářství škvírat. Ono je vždycky lepší, když se lidé dobře snášejí. Však od vám já vám uvěte něco jiného. S vámi s Bohem. S Bohem. Půjdu tedy zase zpátky. Zítra přijdeme. A budete se hovat!
Je to pravda? Co pak? Byla tu moje matka. Byla. A vy jste jí... Ano, pane Víčko, já jsem jí dala odpověď. Ne, to není možné. Dnes ráno jste byla tak... Nemělo to být. Proč pak? Vaše matka je proti tomu. A bez požehnání rodičů, jaký by to byl život? Ale pane Rozárko, nechte si říci. To matka jen tak. Ona se vyjádřila jasně. Ona tomu nerozumí. Když bude vidět, že bez vás nemohu být. Ne, nemilý Jedvičko. Puste to myšlenku z hlavy. Dnes odjedu do práce. Já to bez vás nevydržím, Rozárko. Myslím na vás, kudy chodím. Ráno, když otevřu oči, večer, když usínám. Však vy si zase odvyknete. Nikdy. Já to nevydržím. Pane Rozárko, nikdo na celém světě vás nemá tak rád jako já. Já vám věřím, ale... Tedy ne? Ne. Ne, milý Jedvičko. Nechme toho. Tak dobře. Děkuju za odpověď. Ale až tu slyšíte, že tady vládenci z bílými fábory toho vyprovázejí na svaté pole, pomyslete tedy, že to byl váš milý Jedvička. Však nebude tak zlen. Dozaj stavuje, já se znám. Já si lehnu a za 14 dní bude pohled. Já nevím, jak můžete proti vůli své paní mámy. Ale to je pravé neštěstí. Každý člověk má svoji paní mámu. A kdyby ona chtěla, tak byste chtěla také. Víte? Už ani nemůká. Ale pověžím domů a nevrátím se dřív, než babku přesvědčím. Na dobro.
karety. Opouští ten narytý hrob. Proč? Ne, ne, já ho nezabil, já ho do vody nehodil, já on tam spadl sám, já rozhrkl děti, zažijte ho pryč. Já sloužím už 3 léta v Praze. Tak, už 3 léta.
nevíme o tom nic. No jistě, co pak nebo to pro mě třeba nesetne. Ne, mě bych se tak nebýval, já bych se ráda přihlásila. No, a proč pak si tedy nepřišla dřív? Netroufala jsem si. No jistě, slyšela si, že teta je z Krblíce, že půjčí a kouká lidem na prsty. Když jsem se dostala k tomu, musela jsem se nějak otáčet a manželovi moc pomáhat, aby než jsem si mohla otevřít vlastně chrám. Amerických lesů. Pavel se mě ujal, když mě rodiče, takže já mě pochřít, ale
senzace, pan Nejo. A vypij sklenku českého vína na jeho zdraví. S radostí, na to jsem se těšil už dávno. Českou řeč a české písně znám, protože mě ji naučil můj otec. Ale o české víno, o to jsem dosud nezavadil, tak... Tak na radostné zvedání. On si myslil, Arci. No co se divíš? On. Tak budeš mluvit. A tak proč ne? On je to věru smír. Otec pořád mluvil o nějakém hezkém děvčetí, které by zanechal přihrát. Tak Pavla, bude také starý košťák. Tak to máte pravdu, mladý zrovna je. No, tak kde pak si to nechal? Proč letíš od tebe? Pak se vám neřekl, že se tady na zvědáku z toho ráda uvidíte. Zůstane tam, kde je. Ráda uvidí. On byl a zůstane blázen. No, tak. A pij a potom do něho můžeš doskočit. Však budeme mít ještě dost místa. To taková věci z okrajná zvířata. Tak to už nebudu ani pít a ani. Věc stej za tím dobře, za chvíli jsme tady. Co pak se tohle se mnou děje? Friduško, přichystej na moře modrý pokoj. A potom ukaž té holce, kde co stojí. A nezapomeň to s její paní. Žádostivá, jak ten člověk vypadá. Tuhle vám ho vedu, paní mámo, ale držte ho. Já se nad tím podívám, jak to u vás vypadá. Vy jste tedy... Vy se hrozně proměnil. Vy jsi také celá jiná. Nech toho, já už mám bez toho v hlavě. Tak, že bez toho, já si zpomínám, že to je vlastně.
Našel jsem tu cibuli na stole, ale večer mě to vyžnalo prázdného domu, já vyjížděl do hospody, ale tam byl ten tvůj odmrštěný ženich a dobíral jsem mě, že vypadám jako stáhlý kůň. Ale zítra prej povídá, zítra to bude u tebe v chalupě veselo, to budeš mít čeho pít. Já bych tu nejraději vrazil nůž do stánu. Povídá se si, počkej, já ti tu radu posledním. Jako zmatený jsem běžel domů, criminal. Do criminal. Amen.
Starší sedí v kriminále. Člověče,
četníci taky ptají. Po mně. Po mně ano, ale... Mene dítě. Neslyšel jsi? Přiznala, že sama oheň zapálila. Zapálila. A přiznala se. Bože, pane Bože, to mi neklaď na válku. Jsem ani v nejčernějších chvílích svého života nepomyslel. Co to znamená? Tvoje přísnost je velká. A pokutuje otců hřích na děti. A ti zde na zemi si myslí, že tvoje dcera, mé dítě. Ne, ne, to já to udělám, to já hodím do vlastního domu. Jinak bych si musel srdce vytrhnout a jo, krví každé své slovo strzovat. Pojď se mnou, pane, že tahle cesta bude pokutou, kterou si ukládám, aby své hříchy a zpokojí zpravili. Tak. A otec? Ten jde po putě. Boha jsem o to prosila. Což
mi vleče už dlouhá léta v sobě. Kdybyste znal jeho těžké sny, jeho nepokoj a noční bědování, pak byste věděl, že už je dávno odsouzen. A dopřál mu milosti od svým nedospělým dětem, dopřál alespoň znání poctivého jména. Zákonu. Za něho smíří dcera. To nesmíříte, milé děvče. Zákony smíří jen sám viník. Otče, pryč, pryč, otče. Vy jste nevinný, vy o ničem nevíte, viník se už našel. Já bych měl před tebou pokleknout, že jsi za mě nehodnýho. Jsem za vás, já to už poznala. Já založila oheň, pánové, já, otec je nevinen, ať říká cokoliv. Upokojte se, Rozátko. Pane, je rozrazen. Pane Rado, čiňte, co zákon poručí, já jsem vinen. Zadržte. Má dcera je nevinná. Běda mě. Ne, dítě. Tobě Bůh požehná. To ti vyprosíkající hříšník, který konečně zase slané slzy v očích našel. Tatínku. Celá zemplená. Po silnici jsme mohli pohodlně zajet až k našemu domu. Teď musíme přes hrd. Tak přijeme domů až na domů. Proč by nás neměli vidět? Brzo přesvědčíte. Nezapomíněte, že ani vlastní teta u mě nechtěla slyšet. Co je vám do tepy a do celého světa? Když budete chtít, budu já vaší tetou a třeba i celým světem. Ostatně jste slyšeli. Já jsem pak udělal tu hloupost, že jsem vám řekl, že u sebe nechce ani vaší sestry nechat. To jste udělal dobře. Zbavil jste mě ale skoklového zahámení. Co je to? Já jsem byl spokojen, že jste k ní už ani nepáchla, když se mnou odešla z Prahy. Je tam byla hamba. Jako by na mě padaly domy. Děkovala jsem Bohu, když jsme byli za bránou. No, teď jsme tady. U nás. A za chvíli už budete u mne. Pojďte, Rozálko. Matka, prosím vás, jděte napřed a poproste matku, že ji prosím, aby mě u sebe nechala do té doby, dokud si něco neřeženu. Ale Rozálko, copak jsem vám tak protivný? Mlčte se, prosím. Jste můj upřímný přítel a nikdy vám to nezapomenu. Jsem váš upřímný přítel. Já. Ale za čtvrt hodinky si pro vás přijdu. I na mou věru, tak jsem se přeci nemýlil. Dobrý den, pane Koušinský. Servus. Já jdu ze vsi a jdu pořád přece do někoho do kopce. Jášku, to je asi ta paličku. No, já jsem ještě jenom řekl, pane Rozárko, ale dopak je to asi s tím jedničkou, myslím si tak pro sebe. A poněvadž jsem nedal telata, tak jsem běžel za vámi. Chcete snad něco? Ne, víte, mašinec má svou reputaci, ale může se s každým špinit. Pane Toužinský. Ne, hněvejte se, vždyť to jsou vlastně slova naší věty. Kdybylo jsem doma tak provodil, jakože kdybyste nechtěla právě toho jedličku, kdybych věděl o jiném šikovném ženichovi. A věta ani necela. Ale když bylo potom o ní a rozneslo se, že bez pochyby ví, sama s tatínkem, no, já jsem ještě neřekl. Ale když jste tak najednou utekla, že to muselo napadnout každého. A tak se mi ta celá zmínila.
Vidíš, to bys teď měl, když se s tou osobou zaštínil mezi náma. Ta věta má mordiánskou, a jinak je to zhodnu tuto brálovka. Ono je to těžké, říkat někomu to nebo ono, ale mluvit a člověku do očí, to si přece jenom vyprosím. Ovšem, vyprosit si můžete, co chcete, ale u nás to bude, jako byste hrách na stínu házela. Naši lidé mají na vaši rodinu takovou pikantérii, že je to hru zapovídat. Já také nebudu žádného o nic prosit. Arci, to uděláte nejlíp. Oni jsou tu také půdřejší. Já sám vím o jednom a ten by si z toho kraj nic nedělal. Je Stefaničová. No, já jsem ještě nedořekl, ale jiní se na něj budou sápat, aby si vás nevšímal. Tak Arci nevšímal. Ale říš, jste tak na mou věru, můj ten oheň, jste trošku lepší, po vám sluší. To mi věřte, kdyby nebylo těch lidských hůb, byl bych stavu. Škoda, holky, je, že by mohla provola věžet, kdybych někdy nebyl doma. Řekně, já s ní musím mluvit, než mi přestoupí brát. Chceš-li, abych se vystěhovala ze svého? S pánem Bohem, já proti tomu nic nemám. Ale pod jednou střechou s ní zůstávat nebudu. Ale paní málo! Mlč! Jsi nerozumný a že se si to povolila, hned nevíš, kde je tomu konec. Víš ty vůbec, co děláš? Tu se dobře. Chci si vzít tu nejhodnější holku z celého městečka. Nejhodnější? Kdyby dali všechny do moždíře, nevykluče se z nich ani polovina tak hezkých věcí, jaké má Rozálka. To ní ne. Paní mámo. Ty chceš to nevidět do cechu? Chci. A myslíš si, ty blázne, že tě přijmou, když se dovědí, koho si chceš brát? Co pak je cechu do toho? Ten se přece nežení. Já ti ale povídám, no. S tebou se hádat nebudu, ale holku promluvím. Kde pak je? Tady je. Paní Jedličková, prosím vás, nemějte mi za zlé, že se opovažuji tady na pozvání pana Antonína. I proč pak, milá děvečko? Mě to velice těší, že máte ke mně tolik důvěry. Ostatně jste bývala vždycky hodná holka. To je přece řeč. Já bych vás chtěla. Jen kdybyste nebylo přihodilo, snad mi nebudete přičítat. Bůh uchovej, nic vám nepřičítám. Vy za to nemůžete, se na vás pán useslal. Ale nemůžete jako rozumná osoba žádat, aby kvůli vám trpěli jiní. Trpěli? Či si myslíte, že nám to bude dělat čest, když se s vámi seznámíme? Ale paní mámo. Arci, vy za to nemůžete, že váš otec. Paní málo, Rozálko, ona to tak nemyslí. Mlč! Však ona mi rozumí. Já nemám proti její osobě nic. Ale co člověka jednou potká, to se nenechá změnit. A Rozálka si sama spočne, že nepřijmu nikoho, na koho by lidé ukazovali prstem. Ne, toho se, milá paní, neobávejte. Já sama bych se musela hambit, kdybych se chtěla někde mému moci dotírat. Nebo dokonce zdržovat. A proto vás nebudu obtěžovat. Ale Rozálko, mějte rozum vy, když ho nemá paní máma. Mlčíš? Ne. Taky mlčet nemohu. Já jsem si Rozálku vyvolil a nepustím se jí dít, dokud mi ona sama nevezme všecku naději. Nezůstane u nás, teď půjdu já za ní. Jakže? Ty bys chtěl matku opustit? Kovoli takové! Počkejte, až řeknete něco, čeho byste musela litovat! To si myslíte, že musí jen žena kvůli mužovi rodiče opustit? I syn to může také! Čí, tak kde pak je ta palička? Pěkně vítám v Prahy! Přišli jste se podívat, jak to tady vypadá? Ano, Toužimská! Já si vyprosím, abyste mluvila způsobně. Cože, vy mi budete rozkazovat? Budu. Rozálka je moje nevěsta. A já nestrpím, aby se jí to otíralo čest. Její čest? Ha, směj se! Haha, nesmějte se, nebo vám! Ženo, uhodce, pan mi nevražo! Tak tohoto, nebo tě plácnu, že ti ani 10 krejčí nesvastuje. A abyste věděli, ta osoba nesmí do města.
naší střechou je místa dost. Pod naší také. Budeš mlčet? U mne není co by do oka padlo. U nás, jak bychom... Ještě abychom se starali o to plemeno, když nám tady střechy nad hlavou zapálil. Bože. Pojď ke mně, dcero. Já tě přijmu pod svou střechu, protože věřím ve tvoji nevinu. A kdybych i nevěřil, učiním jako nejposlednější sluha podle slova páně a slituju se nad hříšníkem. Co se usmíváte? No, štěstí takové nájemníci. Co máte proti holce? Nestydíte se tady na posvátné hranici mezi životem a smrtí svá srdce tak nelidsky zamírat? To nepovážíte, že se může také před vámi to velké srdce zavřít? Od něho všichni milost očekáváme. To je všecko hezký, ale ona je přece jen paličová. A to je celé její provinění a proto máte právo nakládat s ní tak nemilosrdně. Jste vy snad něco lepšího? To já se raději přiznám, že jsem hříšník a budu s dítětem hříšníkovým žít, než abych je nespravedlivě zavrhnul a tak se opravdu hříchu dopustil. Pojď, milé dítě. Tak tady jsou, všichni pohromadě. Hochu, už nás páte. Tatínku, už jsme se vás nemohli dočkat. A vy už jste tu taky. Vy se znáte. Ovšem. Tím líp, tohle teď bude naše nájemnice, protože v celém městečku jí ani kámen pod hlavu nepřejo. To je to dívce? Kdo má co proti ní? Ona je úplně nevinná. A co zavinil její otec, to se napraví. Tady přijela jeho sestra z Prahy. Jej možná, ale to je skačenka. I ty můj nejslačí, jestli pak ještě znáte Suchánkovou, to dá jedličku. Pěkně vítám, to víte, že poznám. Ona a já napravíme škodu, co se stala ohněm a cokoliv páno vyhadování. To je něco jiného. Já taky nemám nic proti rozáčku. To rád slyším. Jste blázen, rozumíte? A vy všichni s ním. Martine, pojď! Ta mám ale pišku. Ano, ať si každý jedná ze svého rozumu. Já jsem se vším spokojená a žádnému nic nepředepisuji. Ale přitom zůstanu, že Pariš je Pariš a jeho dítě zůstane jeho dítětem. Pozdrav pánu ve spole. Podívejme se, ženská jako Turek. Nejdřív dělá, že by člověka chtěla samou láskou snít a potom... Já se taky hněvám. Ale pak mi to rozleželo a dala jsem zapřáhnout a jsem tady. Ty budeš má i s těma dvěma malýma. No, tak se přece zarobíte do zákonu. Teď bude všechno dobře. Ne, nebude. Dobře, už tady nebude nic. Nebo si myslíte, že mě tady budou milovat? Ne. Ukrývat se bude jí zášť a při první příležitosti zase propukne. Nemyslete na mě, Antonine. Já tady nemohu být šťastná. Musím jít, kde mě ani živá duše nezná. Tedy si taky ranec svážu a půjdu s vámi. Ale děti, nebuďte bláhoví a nezrakte se. Tak ty bys ráda někam, kde tě lidé neznají. Já mám tu skvělé země. O, a jaké? Tam bys mohla jít se sestrami hospodařit. To je moje myšlenka. Pravda, pravdoucí. Jsou tam poli, louky, lesy, voda. Vše, co odhoráží. Já ti to svěřím. A kde je to? Samozřejmě. Pro mě tam musí být také místečko. Ale třeba i pro tvoje děti. Pro Zálko. Pojďte. Navždy z domova. A můj otec? O tom teď nemůžu. Teď jde svým časem za vámi. A přečkáme zde někoho. Všichni se tam sejdeme. Hej, sa do Ameriky! To bude živobytí. Do lesu, do polí, na ptáky, na ryby, hej sa! Jak si zpívává, jasné.